protože tam na Karlově náměstí stojí ten dům. Ten dům se jmenuje Fauš. Přebýval v něm totiž kdysi před lety sám doktor Faust. Jednoho dne ho odnesl čert a lidé se toho domu báli. Vypadal sešle a chmurně. Střechom všel, zdi oprýskané. Hrůza jít kolem, natož vstoupit dovnitř. Jednoho dne šel kolem Faustova domu chudý student. Ach jo, jsem chudý. Chudší než myš a vychrtlejší než chrt. Nemám na učebnice, nemám na přezůvky, nemám na nic a je mi z toho na nic. Ani kde bych hlavu složil, nemám. O, byda, dům, zdá se opuštěný. Však vím, to je Faustův dům. Ale co naplat, vstoupím dovnitř. Je. Chudý student vstoupil do Faustova domu, ulehl a spal. Chudému studentovi se Faustův dům stal novým domovem, aniž by se cokoliv zvláštního stalo. Ale ne, něco přece. Jo, něco přece. Tady v tom hrníčku najdu každý den tolar. Mám na učebnice, mám na přezůvky, mám dokonce i na horký čaj s citrónem. Jsem bohatý! Mnohem díl než rok. Krok. Jsem chodil krok co krok. Krok. Ploumal krajem, platil nájem. Choval se jak cvok. Pak jediný den. Den. Splnil se mi sen. Sen. Vzal jsem zkrátka za správná vrátka. Dovnitř vešel jsem. Na postýlce jedna deka. Zkuč si boku do postele, ráno místo pláče. Přivítá ti zlaťáče, verho chlapče, spadla kles. Ať je z tebe bohatec. Jo! Teď máš, co jsi střál. Všichni přál! Tak co by se spál, spál, prachy platí, moji zlatí, s penězma si král. Teď máš, co jsi střál, střál, tak co by se spál, spál, prachy platí, moji zlatí, s penězma si král. Letadlo, ale rozum si za peníze nekoupíš. Teď máš, co jsi přál. Všichni. Přál. Tak co by se stál? Pál. Prachy platí, moji zlatí. S penězma si král.